Čau lidi, dneska hack, jednoduchý hack, prostě, hack jakoby OSF game, který jsem našel na internetu, a tak můžeme začít, no. Tak, tady mám tady ty 3 věci, jakoby tady je napsáno, že než otevřete tento program, dejte ho na plochu a heslo je nullmit. Já jsem to udělal, zapnu to a vypadá to nějak takhle. Tady je napsáno, dávejte si pozor při používání programu, po každém lognutí do systému dejte new identity. Je možné, že vám dají na SF ban, když nedáte new identity. A OK, tak já budu dávat new identity. Teďka dám svoje heslo. Connect. Tak. Teďka mě to connectne. Rychle si dám new identity. Teďka moje identita 1096. A já si dám 100 plus 100, nebo ne, protože já se bojím, plus 100 tady a dám GIF. Do useru Firec.cz se mi přidají 0. Tak, teďka můžete vidět, tak tady mám 103 goldu, 0 stříbrňáků a 0 houbiček. Tak, to je všechno, co si dneska ukážeme. A já se s vámi loučím.